Co je? Já nevím. Nejde to otevřít. Pust mě k tomu. Myslíš, že neumím otevřít dveře? Dobře, ale jak to? No tak jestli si to neudělala schválně, abys to se mnou zůstala o samotě, tak se normálně zasekli. Já nevím, nejdou otevřít, co tam ty? Jany vedou do místnosti bez oken na druhý do kombal. Tak někomu zavoláme. Já u sebe nemám telefon. Já jsem svůj nechal na nabíječce, než jsem šel za tebou. Já jsem myslela, že vy Pražáci se bez telefonu nehnete. Tak jak vidíš, tak hneme. Čemu se tlemíš? Ničemu. Jenom mi to přijde jako splněný sen. Zůstat s tebou někde, kde mi nemůžeš utíct. Přestaň. Myslíš, že je to bezpečné? Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.